Homosexuál. Tak, homosexuál. Tohle slovo neznám. Já jsem jenom to říkal vody. Dobrý den. Dnes jsme se tu sešli u příležitosti uzavření sňatku snoubenců Jana Štíchy a Igora Sušice. Vážení snoubenci, na vaší cestě životem vás budou čekat chvíle radostné i smutné. Proto byste si měli vzájemně naslouchat, pomáhat si a tolerovat. Takže se vás, pane snoubenče Jane Štícho, bere si se přítomného Igora Sušice. Takže se vás, vážení snoubenče Igora Sušici, bere si se přítomného Jana Štíchu. Na potvrzení manželského slibu a vaší vzájemné lásky si prosím vyměňte prstíky. A vaše první manželské políbení.